Pokoj vám, bratři a sestry, buďte požehnaní. Je konec roka a při této příležitosti bych som velice rád všem poděkoval. Děkuji všem, kteří jste zachovali věru, kteří ještě stále chodíte s Ježíšem, kteří se obnovujete v náději. Děkuji všem, kteří jste verně sloužili pánovi, verně jste služili v církvi, Děkuji všetkým, kteří jste nás podporovali darmi, děkujem za seba, děkujem za církev, děkujem za moji manželku, skutečně bez vás by církev nemohla fungovat, takže nech vás Boh požehná a já vám prajem vela, vela požehnání aj do toho roku budouceho. Prosím vás, keby se mal teda zhodnotit, taký bol ten rok, který je za náma, tak by se to dalo velice širokou řečou. Stalo se vela věcí na světě, ale to se děje každý rok. Hej. Samozřejmě dominantnou témou byl covid a já můžem povedat, že ne covid, ale reakce na celou tu situaci je to, co nás robí buď a anebo tými, kteří ztrácají pozice. Takže rok 21 podle mého názoru byl dobrý pro těch, kteří ostali vo věře, kteří to správně vyhodnotili a nechodili anebo neuvažovali podle zpráv, podle statistik, podle toho, co se na nich valilo, ale prostě jednoduše uverili tomu, že Boh je na nebi, Bůh jich požehná, Bůh nás může ochránit a pracovali dále tak, jako keby žádný covid nebol. Naopak tí, kteří se nechali teda zastrašit a zatlačit do pasivity, já si myslím, že toto prostě se Diablovi v mnohých případech žial podarilo. Já si myslím, že prostě títo vela ztratili v minulom roku a je velká otázka, jak bude reštartovat. Větě, to, to není také jednoduché, že teda si povím, a to, je to, to celé jsem robil zle, lebo už nastaly určité mechanizmy. Možná se někdo dostal na okraj církve, potom přestal chodit vůbec se zúčastňovat bohoslužeb, potom samozřejmě klesá osobná zbožnost, mě je vplyv na rodinu a postupně vlastně sila Božího slova a ty práce Božej, která v nás je, tak jako Bůh nás formuje, tak ustává. Změní se to v náboženstvo a potom v nějakou mrtvou věru. Takže ještě raz, myslím si, že rok předtích, kdo... Uh, statočně uh, bojovali, kteří se nenechali zastrašit, kteří se, ne, který se usilovali kázat evangelium, kteří se usilovali robit tě věci, které nám dal pán, to znamená modlit se za chorých, vkládat ruky na, na lidi, aby se naplnil světým duchom, kázat evangelium, aby se lidé zachránili, aby byli spasení. Tí tento rok vyhráli a je před námi rok 22, který bude samozřejmě těž doležitý. Prosím vás, teraz jsme v období, které je pravděpodobně nejdůležitější za všetky minulé obdobia, Co tím chcem povedat? Vždy ke konci roku jsme hodnotili práci a štandardně jsme hovorili o plánoch, víziách, rozhodnutiach, o změně s tím, že teraz je to mimořádně důležité, lebo teraz je třeba urobit daleko silnější rozhodnutí a pre, pre pastorů, kazatelů, vedoucích je mimořádně důležité správně lidi nasmerovat. A dát mimořádnou nádej, co se týká budoucnosti. Takže já vám prajem, aby rok 22 pro vás byl nejlepší rok, jaký byl. Může to být? Někdo povědá, věte COVID. No, samozřejmě, že to může být, lebo nikde nevidíme, že Bůh by povedal jsem s tebou až do, do skonání světa, ale v COVIDovém období mám nějaké obmezenia, aby som ťa mohl požehnat. Never tomu, lebo Boh může požehnat tvoj život v minulom roku mimoriadně. Čo je treba pre to urobiť? Samozřejmě je dobré si přijat, Já vám prajem a teraz by som mohl všetko, všetko vysypať. To je správné, to je dobré, ale samozřejmě, že to nestačí. Hej. Nemůže, nemůže, ostať pri prianí. Keďže, že hovorím, že je třeba dát velice silnou nádej, posilnit se v náději do budoucího roka, tak je velice důležité, aby jsme správně chápali, co to nádej je. Proto vás někdo má náděj, někdo si myslí, že má nádej, ale nemá nádej, lebo on má, voláko, když jsme byli pohaně, tak jsme hovorili zbožné božné prianě. On by prostě iba chcel, aby to bylo. Kdežto nádej jako taká je pozitivné očakávání toho, co má čaká. Takže, teraz pozor. Hovorím, že teraz se rozhoduje o tvoji budoucnosti. Teraz začni rozmýšlet. Ako vidíš budoucnost? sem tě přimět k tomu, alebo pomoct ti v tom, aby si skutečně mal nádej, skutečnou, biblickou. To znamená, aby si měl radostné, pozitivné očekávání, aby si se těšil na to, co přichází. Díka Pánovi, Haleluja. To znamená, nádej. Nádej je spojená s vírou. Velkým příkladem nádeje je například... Žena s krvotokom, to víme, ten příběh je velice známý, vyučuje se jako věru, jako, jako příklad věry, co a je, ale důležité je, že ta žena nestratila nádej a byla v situaci velice, velice zlej. Ale ne, nezmírala se s tím a když pán šel okolo, tak využila, právě protože mala očekávání, tak správně reagovala a potom byla uzdravena. Čiže mají očekávání, očakávají v roku 22, a nebo i v tých dalších, že stále něco dobré príde do toho života. Takže mají nádej, očakávej dobré, lebo, ako zvykneme hovorit, naše budoucnost ještě není hotová. Nič není dané definitivně. Neveríme v nějaký fatalismus. Neveríme v to, to že i tak Bůh něco prostě urobí. Ne, on Bůh má určité plány, ale to, či se budou realizovat v našich životech, tak záleží na tom, ako my budeme chodit s Pánem podle věry. Stane se nám podle naší věry, Alebo respektive neverí. Takže posilníme se v uvěre. Keď hovoríme o nádeji, tak prosím vás, je treba hovořit o tom, že nádej je pasivná a aktivná. Hej, co tím mám na mysli? E, pasivná nádej je dobrá. To je dobrá nádej. Hej. Je to nádej, že něco, co já nemůžu urobit, hej, lebo jsou věci, které já ne, nemůžu urobit, Nemůžeme se zkresit, nemůžem, nemůžem, nemůžem urobit něco, na co jsou odkázané iba lidské síly, hej, a tato pasivná náděj samozřejmě musí být na někoho, kdo to vě urobit, že mi někdo zvonka pomůže. Takže máme velmi silnou Pasivnu nádej v tom, že, že Pán Ježíš Kristus je ochotný intervenovat, pomáhat nám v roku e, 22 e, podle naší věry. Podle toho, ako budeme verit slovu a zaslubeniam, tak bude vstupovat do našeho života. Takže majíme silnou pasivnou nádej, že někdo, kdo na nás pozerá, kdo nám chce pomoct, kdo nám chce pozdvihnout, uzdravit, požehnat, naplnit náš na život dobrýma vecma, rozvinout náš život a majíme nádej na Ježíša. Potom je aktivná nádej, to znamená, že něco musíme urobit my. A musíme dát doraz na obidve. Nestačí iba očekávat, že všechno urobí pán a nestačí iba myslet si, že já to urobím, je to v mojich silách, já se budem snažit. A proto uh, to je hlavní kluč. když uh, není taky důležitý. Je třeba, aby jsme mali velkou nádej, že pán nám bude pomáhat a aby jsme správně konali, správně vstupovali, správně urobili svůj děl e, e, práce, alebo toho, co od nás Boh očekává. Takže stane se nám podle naší věry. Prosím vás, je strašně důležité, abychom si uvědomili, že naše, naše věra je to, co rozhodne v dalším v dalšom roku. Co to je, když hovorím o věře? Prosím vás, věra přichází ze Hej. Čiže počujeme nějaké zvěsti, vytvori se v nás věra alebo, akcež chceš, presvedčenie. Podle toho, co máme za presvedčenie, se potom rozpráváme, to očakáváme a to na nás přijde. Dobře, Takže e, velice důležité, tak já vám dám teraz několiko takých jednoduchých rad alebo pozbudení, alebo smerou, Ako podle Biblie můžeme správně zacieliť svoj, svůj zrak, svoji budoucnost. Je dobré použít tuto jedno vyučování a to je vyučování o, cílech, cíloch, plánoch, víziách. Takže se zpomal a dej si víziu. Co vidíš v budoucím roku? Co vidíš? Aký budeš člověk? Aký můžeš být člověk? Znovu povím, že teraz je to mimořádně důležité, lebo keď jsou zprávy zvonka a prognozy negativné, čím nás masírují od rána do večera všetky média, hej, tak potom, e, potom tím důležitější bude, aby my jsme se oči tomu vymezili a správali se jinak. Lebo v Biblii najdeme, že právě keď to bylo zlé, tak přicházeli hrdinová věry, například Možíš v situaci, která byla úplně zlá. Zlá byla situace, prognoza byla ještě horší, museli zabíjet vlastné děti a do toho přichází Možíš a celou situaci změnil. tak bychom mohli jistě, já nevím, pozorit do sudcov, pozrieť na Jozueho a vidět, že, že vtedy, keď to bylo, keď bylo zovretě, keď to bylo zlé, tak tak boží ľudia povstali a zmenili situaci. Dobře, Samozřejmě některé věci musí prejst, ale pojďme zmenit situaci v maximálnej míre, tak, aby my jsme byli požehnaný život, naše rodiny, aby byly vítězné a církev, aby byla skutečně rozvinutá aby se vyvíjela do, do krásy. Takže plány z Americe a Daj si před sebe čo. Co můžeme urobit? Já vás si pozbudím úplně jednoduchou myšlenkou, a sice, co si máš představit do budoucího roka. Pojďme do Biblie. Genesis 1.27, tam je napísané: A Boh stvoril člověka na svůj obraz, na obraz Boží ho stvoril, mužské a ženské pohlavě jich stvoril. No, já jsem vravil minule, že. Nikdy jsem nechápal, proč tam je zdůrazněné mužské a ženské pohlavě. Teraz už to chápeme, že? Takže je ženské a mužské pohlavě. Není nic mezi tím. A nedá se to změnit. To je prostě to je odkaz Biblie. A e, každý musí podle toho se správat. Ale co chci dneska povedat je, že to, co si můžeme představit, je obraz Boží. To znamená člověk, který je na obraz Boží. Sám sebe vidět jako člověka, který je na obraz Boží. Máme to zjednodušené, lebo ten, ten skutečný obraz Boží e, e, je v Kristu Ježíšovi, který je dokonalý Boží syn a dokonalý syn člověka. To znamená, daj před sebe taku métu a taký obraz, že se chceš podobat na Krista a že chceš být člověk na Boží obraz. Prosím vás, to, že náboženstvo snižuje význam člověka na dekadentnou nulu, že neustále hovorí o, o márnosti, marnosti, o nicotnosti a tak dále, nikomu nepomůže. Daj si před seba cíl, že ty, XY, chceš být na boží obraz. To je úžasné. Čiže co to znamená? Za prvé, prosím vás, boží obraz nese nese důstojnost, důstojnost. Prvá věc, co vám chci dneska povedat, prosím vás, buďte lidé, kteří e, mají určitou důstojnost, ne píchu, ale jsou lidé ne nihilisti, neustráchaní, neukňučaní a nenechte, aby váš životní štandard padal dole, lebo jste na boží obraz co urobil teď cest covid, hej? nebo cestu cez reakciu reakci na covid. No, to neurobil cez COVID, ale cest cez všetky ty opatrenia. Zahnal lidí domů do zanedbaného oblečenia. Lidé na sebe nedbají až tak. Hej? Prosím vás, zburte se tomu. Absolutně se tomu zburte. E, e, povím to takto blbo. E, pekně se upravujte, umývajte se, holte sa, voněvkujte se a kupujte si krásné věci na seba, lebo jste na boží obraz. Pěkně vás prosím, neklesajte niž, nižší a nižší. nehovorte, to je ještě dobré, nikoho to nezajímá, bude konec světa, všechno je zlé, covid nás všetkých zabije. ne, ne. Prosím vás potom by nič nemalo význam. A člověk přestane dbat na sebe, tak nemá význam nič. A to, to by chtěl ďábel, ale určitě to nechce pán. Takže prosím vás, buďte lidi, kteří dbají na sebe, a se, sami sebe chápu, že jsou lidi, kterým Ježíš vrátil důstojnost, že mají něče reprezentovat a že mají nějak se správat a nějakou mají vyzerať. Další věci. Prosím tě, buď ušlachtilý člověk, nebuď mrský člověk, nebuď taká, taká, taká vyplašená myš. Těž povím, že toto období to žál vytvorilo v ľuďoch, lebo některý lidé dostali panický strach, že dostanu covid a to z nich udělalo vyplašené myši. Siveriaci, tak ti, já ti povím jednu věc. Nemůžeš tvrdit, že nemůže ti fungovat věra a zároveň být v nějaké oblasti vyplašený. Potom nefunguje věra nikde. Nemůžeš například se bát, že zkrachuje tvůj podnik, že nebudeš mít, co jíst. Nemůžeš se bát, že ochorieš na smrt a zároveň chceš, aby fungovala věra v nějaké jiné oblasti. Nef... Věra buď funguje, alebo nefunguje. Věra člověka buď činí odvážným, smělým, důstojným a funguje vo všech oblastech. Znovu to povím. Nemůžeš se bát, že zkrachuješ finančně a zároveň verit bomba věrou na to, že, že já nevím, na uzdravení. Hej? Tak věra buď funguje, nebo nefunguje. A nemůžeš se bát od COVIDu. A zároveň chce, aby byla požehnána tvoje rodina, aby, aby děti byly odvážné, keď vidí ten úděs v tebe, že, že prostě jako, jako si ze všeho uh, vyťukaný na rámec, na drámec, tak uh, samozřejmě se to do ní dostane. To pro nich velké dobré pro rodinu velké dobré a Takže prostě jde buď odvážný, šlachetný, nebojácný člověk a buď důstojný člověk, hej. Další věc je. Ježíš nehreší. Ježíš nehreší. Já vím, že to vyučování o hriechu všetci poznáme, že není dobré hřešit, že hřech tě pošle do pekla a tak dále tak dále. Ale tím, že budeme děsit lidí hřechom a peklom, tak těž vela nedosáhneme. Ale keď si uvědomíš, že ty jsi, ty jsi na boží obraz, že ty nemusíš hřešit. Efeským 20 je napísané, že Boh pro nás přihotovil skutky, do kterých máme výst, vo, pardon, do kterých máme vojst, tak je to úplně lehčí. To znamená, ty jsi důstojný člověk. Ty nejsi stvorený na mrzké hriechy. Ty nejsi stvorený na to, aby si se válel někde v krčmě opitý, alebo aby si byl povězaný nějakýma, nějakýma, hriechami, který se z tebe robí ubohého mrzkého člověka. Ne, keď si na boží obraz daleko viac ti to pomůže, keď Toto budeš mít před očima, budeš méně hřešit. lebo se nebudeš cítit tak uboho a nebudeš hledat v hřechu potěšení, co samozřejmě prináša. přináší. Ale keď budeš uspokojený od pána, budeš chápat, že já jsem boží muž, e, jsem stvorený na to, abych robil hrdinské činy a ne na to, aby jsem hřešil, Vela, vela, dobrého urobíš. Tak další bod je, mají rád lidi. Mají rád ľudí. Ježíš se pohyboval mezi lidmi. Prosím vás, znovu povím, prostě Nie je vylúčené, aby my jsme vylučili sociální kontakty proto, že se to má. Já jsem velmi rád, že, že jsme sociální kontakty udržovali dělej, že například naše děti furt mali nějaké aktivity, že jsme z nich nevyrobili a neurobili lidi, kteří jsou prilepeni na, na, na display a nevědí se rozprávat mezi sebou. Děti si musí hrát, lidé se musí rozprávat, musíme vkládat ruky, musíme osobně kázat, musíme být tvárou v tvár. To se nedá absolutně nic nahradit, takže, takže neklesejte v tom, lebo si zvyknete. Zvyknete si na osamělost. Zvyknete si na to, že, že se budete rútit sami do sebe. nezruč se sám do sebe, lebo v sebe nenajdeš vůbec nič. Ale naopak, když budeš komunikovat s lidmi, mnoho dobrého se v tebe stane. Například, co jsme vrávali nedávno, je napísané, že želo, se železem ostrý a kdo není ostrený, ozna, ostává tupý. Takže prosím tě nenahrať, osobné kontakty e, displejem. E, status má, někdo je vynikající prostě na YouTube, vynikající je, když perlí statusy, když se s ním rozpráváš, tak zjistíš, že v tom, ten, v tom člověku je poměrně velké nič. Že že nějako, nějako e, to není také, jako, jako prezentuje, lebo na vonok se víme všichni prezentovat, hej? ale v osobnom kontaktu je to úplně jiné. Další věc je Izajáš e, 12.3. A budete čerpat vodu s radosťou, s pramenou spásenia. Co to znamená? Že skutečný život, s silou skutečného života je radost, kterou čerpáme s pramenou spasení. Dobre? Tak já vám dám několik jednoduchých rad. Prosím vás, tak jak jsem povedal, nezruďte se. Nezruďte se do smutku, do depresie, do beznáděje. Je možné se z toho dostat a prosím vás, pozrite se na své trochu pozitivně. Spěvajte si. Spěvajte si. Normálně Komunikujte vela s lidmi, zpěvajte si různé chvály, ráno staneš s tím, že začneš chválit Pána, urobiš dobré vyznání a prosím tě, nezabudni aj na potěšení duše. To znamená, rob nějaké věci, které tě, bá, které tě baví. To je iba náboženstvo vymyslelo, že vlastně nevím, nemůžeš mít ani, ani kanára doma nemůžeš uh, robit hento a tamto, lebo je to modla hned. Prosím vás, to jsou také hluposti, že až. Já ti prajem, aby si mal koníčky, které tě baví a které prostě v, ne, v čem máš zálubu, potěš svoji dušu, není, pokud to nejsou hriechy, hej. Uh, něčo, něčo, prostě někoho baví, v něčom je dobrý, Uh, nemusíš být, já nevím, majster světa, urobit největší Eiffelovku felovku ve na světě, to je, podle mě, ztráta času, ale ale můžeš mít klidně nějaké prostě uh, věci, které tě baví, jsi v tom dobrý, počeš se tom, někdo něco sbírá, někdo chodí chodí, jdeme tomu běhat, hrát, volat, pokračuj, pokračuj v tom nedaj si to zobrať, lebo bez potěšené duše je to celé vážné, je to těžké a hlavně nefunguje to. Dobré, takže jsme ľudia na boží obraz, na boží dostojnost, ale můžeme být i ľudia, kteří vědí robiť humor. Někdo je taky prostě taky, taky šedivý a taky bez, bez, humoru, že to vůbec není pekné. Takže úplně kludně buďte ľudia, a budete vidět, věra je velmi blízko potom. Financie. Financie. <laughs> je to moje rada. Prosím tě, zlepši svoji finanční kondici. Pozri se do budoucna na člověka, kterého nezastaví v ničom z božích plánů to, že nemá peněze. Pozri se na sebe jako na člověka, který má dokonale bohatě naplněné potřeby pro sebe, pro rodinu, pro děti a který ještě navíc, navíc, navíc vě zobrat peněze a dát chudobným, dát na božedělo a tak to v tom rastě. Takže urob si určité představy. E, pokud jsi člověk, který je v dožobách, kterého prostě prenasledne neúspěch a, a, a nezaměstnanost a podobně, tak prosím tě samozřejmě chtějí to změnit. A otázka je, dá se to? Dá se to. Samozřejmě zase je to záležitost vyučování. Někoho to baví být v té pozici stále prostě nic nemat a stále být zadlžený. A tomu se hodí právě to, že bude konec světa, lebo on to tu nezvládá. Hej. No, takže my tak neuvažujeme, my, my plánujeme, my se chceme rozvíjat a keby náhodou toho byl konec světa, tak nám to vůbec nevadí, lebo předpokládáme, že ten další svět bude ještě lepší. Dobře, takže prosím tě, já čtyři body, které, které e, můžeš napravit a, a nějakou nějako stimulačou robiť. E, První je, že naše potřeby, které vytvára život, jedlo, pitě, oblečeně, já nevím, bývaně, hej, tak je naplněné skrze prácu. práci. Takže, takže pracují. Takže pracuji. Lebo je napísané, kdo nepracuje, někně. je. Ten systém, který teda je, že vlastně není rozdíl mezi lidmi, kteří pracují, nebo nepracují, nebo je sociální štát, nebo tváříme se jako sociální štát, to prostě není dobré, takže pracuj. Hej, pracuj. Zá druhé, bod číslo dva, skroť svůj rozpočet. To znamená, to, co zarobíš, to utrať a nepožičávej si stále na hluposti. Hej? na televizor, na, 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 to, na to, na to, lebo to budeš muset splácat a budeš se muset zase požičávat. Dobré. Za třetí, z toho, co zarobíš a, a, a z, rozpočtu, který skrotíš, co si ušetří. To ti pově každý. Když někdo nevě ušetřit, když někdo nemá pod kontrolou rozpočet, může iba snívat o tom, že raz bude mít naplněné potřeby a bude mít dostatek. Ne, to každý, každý prostě musí tímto způsobem pracovat, podle svojich pomerů utratit, co to ušetřit. Potom to, co ušetřil, správně investovat do něčeho, co vytvárá budoucnost. A poslední bod buď štědrý. Lebo se do... První bod je, že jsi dobrým správcom a když budeš štědrý, zapojí se do toho Boh, lebo bude vidět, že jsi dobrý správca, víš, jak robit s penězma a keďže máš dobré srdce, tak Boh začne multiplikovat. Prosím vás, každý, kdo to robí, tak ví, že to funguje. Kritici, nech si kritizují nech si kritizuje, ale prostě tak to je, tak nás to učí Biblie a tak nás to učí zkušenost. A ti e, tí lidé, kteří už jsou za vodou, tak ti to potvrdí, že přesně tak to třeba se správat, že třeba mít dobré srdce, že e, treba třeba rozumně utrácet peníze, že se netřeba zadlžovat a že třeba zarobit, lebo těchto lidí práce baví a vědí vyprodukovat určité, určité, hodnoty. Toto nás učí Boh, toto nás učí Biblia, a dá se to. Takže zase, dá si před sebou obraz člověka, který je štědrý, který není vystrašený z faktur, který není vystrašený z toho, že, že bude zdražený plyn, elektrika, lebo Boh nás požena. A prosím vás, já vám chci jednu věc. V 22. vela lidí pojde smerom dole. Hej. Lebo se budu orientovat podle těch eh, obrovského množstva zpráv, tej, tej negácie, toho strachu. vědět se v tom orientovat, v tom chaose, ale ty, kteří budu pokojní, kteří se bude hop, ho, čo se to tu děje? a vrátí se pekně k biblické věře, tak budete vidět, že rok 22 nám přinese obrovské požehnání. Mimochodom, i ty dva roky, které jsou za náma, ty čudné roky, když jsme se správali pokiaľ možno normálně, tak vám povím, že my jsme zažili také požehnání a že je fakt krásné. A toto bude rást. Tý, kteří budou v Pánovi, budou ještě víc požehnaný. Ti, kteří budou, už teraz jsou zatlačení do su jsou někde na okraji, chrání svoji hryvnu, no tak já si myslím, že budou dále ustupovat a ještě vstupa, ještě ustupuje, a, a věš, ono je otázka, kde to potom má konec. Já vás chci pozbudit ke jedné věci. Neprestaňte snívat o velikom božom naštívě. Vím, že mnohí z nás se obrátili, to byli, já nevím, také vzrušující roky po porevolučné, jsme čakali, čo všetko všechno zažijeme, čo se bude dělat. Něco jsme zažili, něco jsme nezažili, tak není dobré, aby jsme rezignovali a očekávají stále to, že Boh se může prejavit úplně tak, jako se ještě neprejavil. Nerezignuj na osobné bože Hej nerezignuj na, na, to, že jsou možné divy zázraky. Nerezignuj na to, že se, se tě Bůh tak dotkne, že to změní úplně tvůj život. Kdybychom rezignovali, to bych chtěl vol, ale pozbuzujme se v tom, že tak, jako postupuje doba, tak je čím dál větší vyletí Svatého Ducha. Boh robí úžasné věci po vší zemi. Hej, teraz, jsem rozprával s jedním bratom, který byl v Nigérii. Půh, neuvěřitelné. Veriaci tam mají svoje vlastné mesta. Nie, nie, není to, že jedna církev má, má, má uh, jedno město a okolo nič. Jedna církev má tuto, uh, tuto mesto, uh, kusok dělej druhá, mají svoji vlastní vodu, vlastní energii, obrovské věci tam Boh koná, obrovské uzdravení, výhají se lidé a ti, kteří byli v úplné chudobe, tak Boh jich pozdvihuje, vedia pracovat, vedia plnohospodářit a podobně. Je tam obrovský rozvoj, pan tam obrovský koná a mali bychom rezignovat na to, že aj v naší krajině by něco také se nemohlo stát, něco jako prebudení. Samozřejmě očekáváme. Já vám teraz přečítám něco, co se vztahuje k posledním časům. E, druhá téma to je 3. Tam je napísané v prvém verši a to ve, že v posledních časoch nastanou nebezpečné časy. Hej. A potom se čítá to, aká bude skaza, aká morálka, že lidé budou zlí, bezbožní, rodičov neposlušní a tak dále a tak dále. E, no, ale já chci pokračovat. Hej. Osmý verš. Jako čo James a Jambre se postavili proti Možišovi, tak se títo stavají proti pravdě, ľudia skazení na mysli, nedokázaný čo do Ale pozor, potom je deviatý verš. Ale dělej nepostupia, lebo ich nerozum bude zřejmý všetkým, ako nakonec bol tamtých. Takže, je tu súvis. Posledné časy, potom skaza ruské morálky, potom James a jambres, který se stávají a chcou zastavit boží dělo. Ale vyzerá to, že jsou velice silní, je za něma faraon, je za něma mágie, média, a všetko mají v ruke, ale všetko se mení. Je napísané, že ty títo budou vyťazit, jamesovci, Jambresovci, ale že budou vyťazit Možíšové. Takže přišel Možíš a všetko zvrátil. Dobré? Takže je to pro posledné časy. Co tím chcem povedať? Že očekávám obrovské vylití světého ducha. Očekávám, že to, co jsme zažili například v 90. rokoch, ej, že na konci času, na, na, v těch dalších rokoch, bude ještě větší. Čiže nečeká nás iba temnota, covidový oblak, krach na burzách, že uh, lidé chodí jako mátohy, jako otroci, kteří se, se celý ustrachaný. Ne. Když se najdou možišovci, tak jsem úplně prosvědčený, že bude obrovské pomazání na to, aby jsme to, co do, do největší míry změnili. Takže majte dobrou nádej, bratě. Pojďme pracovat a pojďme, pojďme skutečně služit pánovi ne se zlým očekáváním ale s nádejou. Haleluja. Je to možné? Ano, áno. áno. Dobře si to přemysli. Či se dáš na stranu, že pasivně to s tebou půjde pomalu dole. V roku 21 už si popustil z některých věcí. V roku 2022 v tom budeš pokračovat. Potom přijde márnost, nadmárnost. Potom pověš už, aby přišel pán, ale nebude to proto, že máš radostné očekávání, že přijde, ale proto, lebo už tě to tu nebaví, lebo nic se nedarí, je to zlé. Ne, můžeme mít úplně perfektné a krásné časy. Takže prosím tě, buď verný v službe. Další věc je, nerezignuj na církev nerezignuj na církev. Vela zlého učení je o církvi, a i poťahom na COVID, i poťahom na posledné časy a veľa, velá nerozumných myšlenok je vyslovených. Nechci velmi široko se nějakým tím zaoberať, ale prosím tě, Ježíš, se vrátí pre církev. Církev je určitá organizovaná skupina. Ano, je to organismus, který je ale organizovaný, Hlava je Kristus, ta je v nebi, ale potom to má nějakou strukturu, nějakou nějaký plán a tato církev bude bez vady a vrázky. Ano, ještě se vela věcí musí upravit církvi. E, musí se vrátit plná síla, divy a zázraky, musí se vrátit služebnosti, musí se vrátit láska, důraz na. na milostrdenstvo to všetko se musí posilnit a ono se to posilní ale buď u toho myšlenky, že netreba církev, no tak podívej se tak tomu veríš, tak tomu verte je to tvoja věc. ale ak chceš normálně zdravo žít a i další roky tak samozřejmě církev je, učeník bez církve je úplně vydoučený nej? a prostě není to možné takže Ježíš se vrátí pre církev, která bude krásná. Takže neuverte několkým myšlenkám. Za prvé neuverte, že evangelizácia světa skončila. Hej. Že už bylo všade kázané. Je to obrovská hloupost. Lebo Ježíš povedal, já jsem s vámi až do posledného dna, do skonání vekou a vy čiňte učeníky. Čiže my budeme dále činit učeníkou, že skončila evangelizace. No, věc se nad tím zamyslí. Většina našeho národa není spasená. A teraz po nás někdo chce, skončila evangelizácia, treba se připravit na vytrhnutí. Víte, strašný humbuk, která se posledné roky o tom, že, že, je, že vytrhnutí. Pozor, já verím vytrhnutí a vím, že žijeme posledné časy. Ale ta reakce na to, ako se připravit, je úplně pochabá, že všechno necháme a čo? Tak všechno necháme a čo jdeme robit? Zalezeme někde a budeme teraz stále se spitovat, nebudeme do naše to Nie, Je to straš. Nebudeme plánovat budoucnost. Prosím vás, to, že přijde konec světa, o tom se hovorí už 150 rokov. Hej. To, že přijde konec světa, lidem prináša to, že například se neožení, nebo přijde pán, na co už to, nech, nebudu mít děti, nerobí biznis, nevidí budoucnost, ne, prosím tě, vidí budoucnost a neskoč na to, že treba všetkého nechat, lebo přijde vytrhnutí a iba to treba mít na mysli, ne, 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 absolutně. Vytrhnutí může být odskudy, i teraz, hej. ale taky může být za i y rokov. Hej? A ti, kteří očekávali před 20 rokmi, že bude vytrhnutí a nenaplánovali život, no tak ztratili 20 roků. Sorry, sorry. A ne, už vůbec nechápem, už vůbec nechápem, keďže má být vytrnutí, proč by jsme nemali kázat evangelii? Proč by jsme nemali činit Proč by, jsme ne, by nemali být velké církve? Proč by této církve nemaly mít instituce, budovy? Ne, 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 ne. My uvažujeme jinak a, a ostaneme v tom, plánujeme budoucnost. Ještě e, možná povím e, další prostě podle mého názoru úplnou hloupost a to je, že skončila doba církve těch velkých církví a teraz skutečný život se prenese na malé skupiny. Proč nás to hovorí lidé, kteří prostě nevedě postavit velkou církev, alebo nevedě služit tak, aby Boh mohl postavit velkou církev. Hej. Ak se na to používá například skutky 2, samozřejmě my jsme to všetci čítali, to jako skutky musí mít každý pastor preštudované, skutky 2.42, hej, ostávali v učení apoštolskou na modlitbách, velamaní chleba, a čo tam ještě v společném bratském obcování? Samozřejmě, hej, chodili do chrámu, lámali chlepodumí, hej. Ale e, nikdo si neuvědomujeme, že toto je začátek církve. Potom je třetí kapitola. Učeníci jdou a kážou. Potom je odpor. Chcou jich zastavit, zbíjí jich. Ale oni věří v to, že třeba kázat dále znovu se postaví, a znovu kážu, potom jich znovu chci zastavit a oni znovu kážu a znovu kážu. A potom je 3 tisíc, potom je pět tisíc, potom nastupují služby, vyvolení diakonů. Potom se multiplikuje církev, zakládají se církve a někdo přijde s tím, že pojďme zpátky do obyvačky. Já jsem v obývačce začal, všichni jsme začali v obývačce. No, Díky Bohu jsme v nich neskončili. Lebo to je semeno, které bylo zasjaté na to, aby se rozširovalo. Z obývačky jsme šli do, do první sály, potom do večej, do večej. Potom jsme začali e, rozširovat církev, vysílat Služobníkou. A dneska je to tak parádně rozbehnuté, že se velice těším i na rok 22. Takže žádné ano, skupi, nepohodlám skupinami. V skupinami začínáme, ale končíme jako velká církev, která bude ďalej zakládat sbory eh, zo skupin a, a budou se rozrastat a rozrastat. Pomazání, které přijde, eh, bude obrovské. Vela lidi se obrátí, buď u toho, Nenech se vyrazit z cesty, ak jste vypadli, najdi tolko pokory, že se vrátíš. Lebo doba bude vzrušující. Boh tě požehná, neboj se v budoucnosti, neboj se, že zkrachuješ, neboj se, že, že přijdeš o peníze, neboj se o děti. Ano, děti. je nebezpečné. Pokud necháš děti prelepené, pokud je necháš doma, hej aby se nenakazili, prostě budeš jich izolovat jako Michael Jackson, tak je velká otázka, co z nich vyrastě. Přilepí se na obrazovku a nevím, jak se rozvinul na boží obraz, vážně. Rozvinu se na obraz toho digitálního světa, který někdo vytvářel. To nevytvoril Boh, to vytvorili lidé, ty programy. My se orientujeme podle jednoduchého programu v a proto naše budoucnost je dobrá. Očakávajme žatvu. Možná na buduce budu hovoriť, budu, budu, našel by se města, které hovorí o tom, že bude žatva. Žatva probíhá na celém světě. Například, já nevím, pardon, či jste počuli, Daniel Kolenda mal v Juhafrické republike, Teraz v toto období pandémie mal evangelizáciu v městě, 5 milionům městě, postavil tam 6 pódií, byl tam týden a na každou mal celý týden 200 tisíc lidí, to znamená, denně se zúčastňovalo 1,2 miliona lidí na bohoslužbe. 100 tisíce se obrátili, to znamená, žatva proběhá. Urobíme maximum pro to, aby žatva bola. Bude pomazání, buď u toho. Já nevím, či jsem to dobře dneska všechno uh, vysvětlil, ale pán ti pomůže. Prosím tě, hlavně nechoď tím směrem, co robí Satan. Utlačit, uskrovnit se, utáhnout se, dělej od lidí, dělej od církve, pozor na to, pozor na to. Pozor na to. Haleluja. Nebeský oče, prosím za sebe a prosím za každého, kdo pozeral toto video, tak prosím, aby se ho požehnal, aby si každý dovedl dát před seba ten obraz, to, že on je na boží obraz. To, ako do něj, do bude dorastať. Ježíš Kristus je naším pánom a je naším vzorom. Děkujeme ti, Ježíš, že jsi byl odvážný, že jsi byl verejný člověk. Děkujeme za tvoju, obetavost, děkujeme za tvoji ušlechtilost, děkujeme za to, že nás máš rád, děkujeme za to, že můžeme pracovat na tom, co ti záleží a to je na spáse duší lidí. Děkujeme za to, že jsi zaplatil a my chceme sloužit. Aby to, co se vykonal, aby tvoje jméno se dostalo k pohanům, aby to, co se vykonal, byla realita v životě lidí, chceme získávat učeníkmi a i v roku 22, tak tě prosíme, aby se nám v tom pomáhl, prosím, aby se zabezpečil církev, aby se zabezpečil jednotlivce a prosíme o pomazání, prosíme o dvojnásobné pomazání pro rok 22 a chceme ti v tomto pomazání sloužit. Děkujeme ti za velkou žatvu a za budoucnost. Haleluja, haleluja, amen. Požehnaný nový rok, bratia, pokoj.